začíná unikátní televizní životopis o devítinásobné zlaté slavici Haně Zagorové. Jak se seznámila se svým prvním manželem Vlastimilem Harapesem? Mě se vždycky líbil, musím říct. Usnul nám spí. A jak dopadla adopce dítěte? U člověka, který je tak známý, je to hrozně složitý. Měli jsme dva hrníčky. Proč její první manželství krachlo a jak ji sváděl Štefan Margita, posléze její druhý manžel? Jsem mu jenom řekla, že jsi zaregistroval, že jsem daná. A on řekl, to je tvůj problém. Já ale nejsem takovou. Kvůli své nemoci podstupovala celý život pravidelné krevní transfuze. Chtěli jsme co dělat, aby nám třeba neupadla. Byla absolutně vyčerpaná, vycucla jak citron. Začíná unikátní dokument a nejucelenější životopis jedné z nejoblíbenějších zpěvaček naší země. Koukej, kapky se koulí. Hana Zagorová se narodila 6. září 1946 v Petřkovicích u Ostravy. Otec Jan Zagora byl stavebním inženýrem, matka Edeltrúda byla učitelkou gymnastiky. Tatínek za války sloužil jako německý voják, což v dalším životě přinášelo rodině nemalé problémy. Hanka se narodila rok po válce, už měla dvouletou sestřičku Evelyn zvanou Ebi. Jsme krásně promočení, tatínek byl německý voják, tak jsme měli trochu problém už se dostat jenom na gymnázium, tak maminka byla hrozná frajerka, šla dělat jeřábnici, aby aspoň někdo měl dělnický původ. Ta Hanka musela mít nádherný dětství. Táta byl bývalý pilot, matka byla bývalá učitelka baletu, taková dáma. Když jsem byla ve druhém ročníku gymnázia, vystupovaly dívky, že jedna z těch spolužaček, o které jsme všichni si mysleli, že neumí zpívat, se přihlásila do soutěže Hledáme nové talenty, takže bude úžasná legrace, když se tam objevíme celá parta a taky se tam přihlásíme. A já jsem se dostala do finále, které bylo s orchestrem Gustava Broma. Tam se v podstatě líbila tehdejšímu šéfovi Českého rozhlasu v Ostravě, Františku Trnkovi. No a pan Trnka se domluvil s tatínkem na nějaké spolupráci. Každý má něco, co má aspoň trochu rád. Přišla jsem do studia, měla jsem naučenou píseň, kterou mi předtím dali. Prvně jsem se slyšela z těch úžasných beden ve studiu a říkala jsem si, bože, to je nádherné. A byla jsem hrozně překvapená, když oni řekli, že se to nedá vysílat. Mě říkali, že mám velkou vadu řeči, že mám velmi měkké sykavky, které dělají hrozné věci na mikrofon. Takže jsem začala chodit na logopedii, začala jsem chodit na foniatry. Možná, že bylo dobrý říct, že jsem se vlastně těch sykavek nikdy nezbavila, ale všichni si na ně zvykli. Já jsem nikdy nemyslela, že bych se živila zpěvem. Vždycky jsem chtěla být herečkou, nehledě k tomu, že tam byla moje první platonická láska. A ten chlapec, který se jmenoval Walter, šel na Brněnskou jamu a vlastně přesvědčil mě, ať dělám zkoušky. Ale v podstatě vždycky jsem se chtěla věnovat divadlu a všechno k tomu směřovalo. Hanička měla velký problém u přijímaček, protože ji skutečně ta porota velmi chtěla, ale bohužel měla vadu řeči. No, ale Hanka jim prostě slíbila, že už na tom pracuje, že chodí k logopédovi. No, podařilo se jí to částečně, podle mě, odbourat. S Vlastou Peterkovou jsme byli obsazovány do Mahenovičiny hry, do každé inscenace, takže jsme byli nejbohatší studentky na škole a pořádně jsme si to tedy užili a já jsem se velmi zkazila zdraví.
Na konci třetího ročníku JAMU v roce 1967 Hana Zagorová onemocněla tuberkulózou. Dlouhou dobu pobývala v léčebně a užívala až 25 prášků denně. Je možné, že právě zde vznikly její pozdější zdravotní problémy. Další tedy studijní rok jsem se vrátila. Absolvovala jsem v tom krásném divadle v Majenově Činohře v Brně. Když zazní píseň z přístavu, noc dá si závoj na hlavu a začne žít. V době studií začala spolupracovat s ostravským Flamingem Richarda Kovalčíka, kde ji později nahradila Marie Rotrová. Těsně po ruské okupaci s nimi odjela na angažmá do Jugoslávie. Pak hned dostala nabídku, aby účinkovala ve Státní opeře Brno. Zároveň pravidelně účinkovala v ostravském rozhlase a televizi. V pokoji visí obraz smutný slečny. Tím, jak jsem naspívala všechno, strašně moc věcí, tak jsem se najednou ocitla pátá ve Zlatém slavíku. A když mi telefonovali, abych přijela na předávání slavíků, tak jsem si myslela, říkala jsem, a víte, kam voláte, Hanka Zagorová, a oni, ano, víme, umístila jste se s Karlem Černochem na pátém místě a navíc jste ještě objevy roku. O Hanu Zagorovou začal být už v Brně velký zájem a nabídky se jen hrnuly. Vždycky, když končíte vejšku, tak přijdou ředitelé divadel a přijdou kupovat lidi z toho ročníku. Já jsem si říkala, chtěla bych dělat divadlo, zpívání dohromady a tehdy přijel do Brna Darek Ostřel a nabídl mi divadlo Rokoko a mně to připadalo málo. Lodička Julie, vidět už dáli. Takže jsem si řekla, pojedu do Prahy, vzala jsem lano, jak se říkalo, u Václava Zahradníka, kde byla tehdy velmi populární skupina, která se jmenovala Sodoma Gomora, kde byl Viktor Sodoma a Jiří Štědroň. Lodička Julie, svou krásou vábí. Pak jsem dostala další lano od Evy Pilarové, kterou, musím se přiznat, jsem sledovala každý koncert v zákulisí. To mě baví, swing, to je zdravý. Říkala jsem si, jak ona to dělá, že udělá jenom takhle a ti lidi všichni začnou tleskat. Ona je úžasná profesionálka, charismatický člověk. Hej, pohni sebou. Vím, že jsou slipy, chyby, stále jen slipy, chyby. Kariéra Hany Zagorové šla v Praze strmě nahoru a během jednoho roku se z ní stala hvězda první velikosti. Společně s Karlem Gottem vystupovala v sále Západoberlínské filharmonie, zpívala na Kubě a tentýž rok stihla ještě turné s Václavem Neckářem. I když ona opravdu zažila velkou popularitu a velkou slávu, tak se vždycky chovala nesmírně normálně. Myslím si, že má velkou pokoru. Vždycky říkala, víš, každý hold to štěstí nemá. Já jsem to štěstí měla. Miláčku, já vlastně vůbec nejsem žen. Miláčku. V letech 1972 až 74 hostovala Hana Zagorová v roli bludičky v dnes již legendárním představení Jiřího Suchého a Ferdinanda Havlíka Kytice. Hana Zagorová je jeden takový jako dost zvláštní případ v historii semaforu, poněvadž ta si neudělala kariéru u nás jako většina těch hvězd. Tu už jsme vzali jako hotovou hvězdu. Miláčku, teď jsem jí pozval na večeři a tam jsem jí přesvědčil, že by byl dobrý, kdyby s námi spolupracovala, ale nemusel jsem ani moc přesvědčovat, poněvadž ona okamžitě souhlasila. To bylo báječný období, které bylo vlastně pro můj vývoj hrozně důležité, protože pracovat s Jiřím Suchým, to bylo něco. To byla otázka prestiže, když jste dostali lánu nebo nabídku do semaforu, tak to bylo v podstatě to nejvíc, co mohlo být. Mistřem basu.
Na přelomu let 1972 a 73 požádala Hana Zagorová baskytaristu Karla Wagnera, aby jí sestavil doprovodný orchestr. V té době už byla hned po Nadě Urbánkové druhou nejprodávanější zpěvačkou. Všude, kde jsem pracovala, tak hrál Karel Wagner na basovou kytaru. U Vaška Zahradníka, Evy Pilarové, prostě všude, všude. A tak vlastně jsem oslovila Karla Wagnera, aby mi postavil kapelu. A tak začala naše spolupráce, která trvá dodnes. A jsem hrozně ráda, že se známe, protože to je můj nejlepší kamarád. Ta Hanka mě přemluvila a já jsem odešel od Evy Pilarový, který jsem do té doby dělal kapelníka. Tohle byl člověk, který postavil Haně Zagorové kapelu, pomáhal jí vybírat písničky. On sám vždycky říkal, že má velký čich na hity, že dokáže rozeznat na základě několika taktů, tak tohle bude opravdu šláger. Kamarád není nestálý. Dokázal pro tu Zagorovou vybírat písničky, které jí seděly, které oslovily posluchače, a nacházet jí i dobré textaře, pokud si to nepsala ona sama, aby to otextovali. Takže v tomhle to myslím, že jí velice pomáhal. S tebou utrácí, když se ti tvé příjmy krání. Hana Zagorová spolupracuje s Karlem Wagnerem dodnes a není divu, že se z nich stali nejlepší přátelé. Málo kdo ale ví, že jejich kamarádský vztah přerostl na jedno krátké období v lásku. Hanka, když se zamilovala, tak to bylo většinou hodně a tomu partnerovi se věnovala ze všem všudy a myslím si, že ty, kterým tu lásku věnovala v životě, tak že mají na co vzpomínat a já jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži. Naštěstí jsme si včas uvědomili, že kdybychom byli spolu, tak už spolu dávno nepracujeme, protože nám se spolupracuje hrozně moc dobře, ale nežilo by se nám dobře. Vždycky hodí kruh. Dnes ještě v unikátním dokumentu o Haně Zagorové uvidíte. První manžel Vlastimil Harapes vzpomene na manželství se slavnou zpěvačkou. Nikdy jsme to nepublikovali, že jsme se teda vzali. Taky se dozvíte, proč podepsala petici několik vět, kvůli které měla zákaz činnosti. Protože se mi zdálo, že tam není nic, co by slušný člověk podepsat nemohl. Sledujte unikátní dokument o Haně Zagorové až do konce. Zagorová zaujala post nejpopulárnější domácí zpěvačky v letech 1977 až 1985, kdy devětkrát vyhrála ženskou kategorii v anketě Zlatý slavík. První vítězství okomentovala tak, že lidé asi nemají rádi dokonalost. Narážela tím na své hlasivky a sykavky. První slavík, tak malinko už jsem ho i čekala, musím říct. A potvrdilo se to. Poté získávala ty Zlaté slavíky 9 let po sobě, což jediná zpěvačka, která ji překonala, je Lucie Bílá, která těch slavíků má víc. Já se vznáším, já si létám. Asi nejúspěšnější rok byl rok 1982. Ona vlastně ve své kategorii získala asi o 3000 hlasů více než všechny ostatní zpěvačky v té kategorii dohromady. Bylo to něco přes 34 000. Hana Zagorová dostává zlatou desku. V roce 1983 získala zlatou desku za 1 000 000 prodaných LP desek. V té době ty měřítka byla 500 000 hranice u singlu, 1 000 000 hranice u LP desek, čili ze zpěvaček to byla pouze Hanka, ze zpěváků to byl Karel Gott. Jezdila za hranice jak do Polska, do Maďarska, třeba do Sovětského svazu, na druhou stranu se účastnila festivalů v Belgii, na Kubě, v Německé spolkové republice. Takovým završením téhleté úspěšné kariéry potom byl koncert v rámci písňového festivalu Sopoty v Polsku. Vystupovali jako hosté s svým vlastním programem. Toho roku tam vystupovala třeba i Tina Turner. Ten přímý přenos ta polská televize musela po jejich vystoupení přerušit, protože vlastně publikum takovým způsobem je vyvolávalo zpátky, že by to narušilo celý další harmonogram toho písňového festivalu.
To bylo nádherný období. Sláva je úžasná a když prvně uslyšíte potlesk, tak se stanete lehce jeho otrokem. A já musím říct, že celá ta léta, přestože jsme dělali strašně moc koncertů, že vlastně já jsem neměla v měsíci vůbec žádný volný den, tak to je období, na které hrozně ráda vzpomínám, protože bylo velmi tvůrčí, bylo nádherné. Měli 300-350 koncertů za rok, což znamená opravdu hrát denně. Často to byly dvojkoncerty, kdy se vystupovala odpoledne a večer, do toho se natáčelo v televizi. V roce 1983 byl Haně Zagorové udělen titul Zasloužilá umělkyně. Na toto ocenění dnes mnozí nelichotivě nahlížejí, protože v dobách komunistického režimu byl tento titul často odměnou za umělcovu angažovanost pro vládnoucí režim. Nutno ale podotknout, že kromě takových případů byla tímto titulem vyznamenána celá řada vynikajících osobností české kulturní scény, a to je také případ Hany Zagorové. Dneska se udělují jiné tituly. Pan prezident Klaus také v loni udělil vysoké státní vyznamenání Karlu Gottovi. Někteří se nad tím pohoršují, ale většina veřejnosti to, myslím, bere. Normálně každý režim má své tituly. Takže obvinovat za to, že Hana Zagorová, Karel Gott a další získávali titul zasloužilý umělec, já si ho dobře nedovedu představit, jak to mohli tehdy odmítnout. Pokud vím, tak snad nebyl spojován, co mi říkala Jiřina Švorcová, s žádnou finanční částkou, že by za to převzetí toho kusu papíru byla nějaká taky hmotná prémie, takže to byla taková čestná záležitost, kterou asi opravdu dost dobře nešlo odmítnout. Janka za celou svoji kariéru naspívala něco kolem 820 písniček. Ten přesný počet není daný, protože každou chvíli se objevuje ještě nějaká nová, o které jsme nevěděli. Převážná část jsou z toho solové písničky. Samostatnou kapitolou jsou potom duety. Jsem dívka, můžu tě svést, tak se podívej. Tehdy jsem působil jako kytarista a jednou jsem jel na jakýsi záskok s kapelou Karla Wagnera, který tehdy doprovázel Evu Pilarovou, a tenkrát byli jsme někde na nějakém večírku, kde se zpívalo u kytary, a on mi říkal, člověče, ty docela dobře zpíváš, já se ti někdy ozvu. Já jsem neměla ctižádost, ani jsem si to zdravotně nemohla dovolit být na jevišti 2,5 hodiny sama. Takže já jsem přemýšlela o člověku, který by dělal první polovinu, a naše hlasy s Petrem Reskem šly velmi dobře dohromady. My jsme natočili první duet, který se jmenoval Asi. Jak pohádku dávnou, najdu tě v závěních. Pak přišla 6letá spolupráce s Hankou, která vlastně byla vrcholem té kariéry, jak její, tak mojí, že ona v té době neustále získala slavíky a vlastně mě tahla sebou, že jsem v těch slavíkách bodoval i já. Přišly dva duety, k nichž ten jeden musíme zpívat dodnes na koncertech. To byla Duhová víla. Po Duhový víle přišel duet Dotazník. Moje profese je mé hobby, bydliště, no šloby. A potom jsem já přines písničku od Chrise Normana, Stumblingen, to vznikla Ta pusa je tvá. Ta pusa je má, ta pusa je má. Tehdy, když jsme pracovali s Petrem, tak jsem si řekla, za těch 6 let už to chce nějakou změnu, a chtěla jsem dva kluky, v podstatě jako křoví. Standu Hloška jsem viděla na festivalu, protože byl na vojně, na nějakém Zlatém palcátu. A druhého na toho upozornil Karel Wagner zase na festivalu v Jihlavě. Začali s Jankou zpívat, tenkrát s ní natočili velmi úspěšnou písničku Locomotion v originále Diskohrádky. Dneska večer máme doma Diskohrádky. Jo, dneska večer máme Diskohrádky. Petr odešel, protože měl pocit, že ho kluci, a myslím Standu Hloška, Petra Kotvalda, převálcují. Nebyla to vůbec pravda a zbytečně si přerušil kariéru v tom nejlepším. Ale za to pomohla hrozně moc Standovi s Petrem Kotvaldem, protože jim umetl cestičku a pro ně už potom ten start byl daleko rychlejší a z kluků se stali ze dne na den solisté.
Děkuji tam nahoře, že jsem tyhle lidi potkal, protože oba, jak Karel, tak i Hanka, jsou prostě pro mě jako jedni z nejbližších. Každý člověk najednou po nějaké době má pocit, že mu rostou křídla a do té krabičky, kde se právě teď nalézá, už se nevejde. A já si myslím, že tehdy taková křídla narostla Petrovi Kotvaldovi, který to chtěl zkusit sám a pustil se na solovou dráhu. Když jsme se vrátili od někud z ciziny a měli jsme druhý den už být někde ve studiu a měli jsme točit nějakou písničku, kterou jsme točit nechtěli a vůbec jsme ji neslyšeli a on se naštval, že nikam nepůjde a že se na to může vykašlat a že končí. A on to řekl v euforii, ale protože on je takový, že nerad bere věci zpět, co řekne, tak si zatím stál. Mě to vlastně vůbec neřekl. Já jsem se to dověděla od Karla Wagnera a Standa si myslím, že byl velmi překvapený, protože ta jejich kariéra byla společná a Standa zůstal na chvíli, myslím, že velmi konsternován. Nelze opomenout filmovou a televizní tvorbu Hany Zagorové. V roce 1969 hrála s Josefem Laufrem v televizním filmu Madam a sedm loupežníků. V roce 1970 v inscenaci Tlustý pradědeček. V dalších letech vystupovala v televizi převážně v hudebních pořadech. V roce 1980 dostala hlavní filmovou roli v povedené parodii Trhák z dílny dvojice Svěrák Smoljak. V poslední době se Hana Zagorová objevila například ve filmu Hrubeš a Mareš jsou kamarádi do deště. Oblíbené byly i její televizní pořady Dluhy Hany Zagorové nebo Výtah v hotelu Sen, které natočila podle vlastního scénáře. Nejznámějším filmem, ve kterém Hanka hrála jednu z hlavních rolí, byl film Zdeňka Podskalského Trhák, kde hrála hlavní roli s Jurajem Kukurou. Nech brouka žít, leďme na tu havěť drobnou. Nejsem si jistá, jestli role učitelky Elišky byla psaná přímo pro mě, ale pan režisér Zbyněk Podskalský mě v té roli viděl, takže se mi dostala a byla jsem moc ráda. Všichni mě znáte, mé písně i hlas, rádi mě máte a já zase vás. Kromě toho se ale objevila i v dalších filmech, třeba v roce 1972 ve filmu Lupič legenda. Jo, koně! To si zase myslím, že mě kamera nemá moc ráda. To nejde o to, jestli vás láká, ale jestli se hodíte. A já si nemyslím, že bych se pro film moc hodila. Jsou všude kolem nás. První lásky Hany Zagorové se rekrutovaly ze školních škamen. Se začátkem hvězdné kariéry se však těžiště jejich vážných vztahů přesunulo do prostředí showbiznisu. Jednou z jejich lásek byl i kapelník Karel Wagner a dodnes jsou nerozluční přátelé. Haniným prvním manželem se až roku 1986 stal tanečník Vlastimil Harapes. Seznámili se prostřednictvím malíře Karla Laštovky a manželé byli 5 let. Mně se vždycky líbil, musím říct. A já jsem mu nabídla roli v Dluzích Hany Zagorové, kdy jsem si vymyslela 4 prince a jeho jsem si představovala jako němého prince, který mluví tancem. No a že tam bude Karel Gott, Jiří Korn, pan Pospíšil a já. Já jsem na to říkal, no to se mi nezdá, abych já tam byl němý a měl tu nevýhodu proti ním, to ne. A jestli jste si nevšimla, tak já můžu zpívat. A ona říkala, že si nevšimla. A já jsem říkal, no ale v tom případě, víte, já na to nemůžu přistoupit. Tak jsem říkala, dobře. S Bohem buď dívko, tulák jsem, nemohu déle zůstat. Mně se na Haně vždycky líbilo, že říkala, že soukromí je od toho, aby bylo soukromé. Takže jsme nikdy o tom nemluvili s nikým, nikdy jsme to nepublikovali, že jsme se teda vzali. Já jsem fatalista a věřím na to, že všecko je tak, jak má být, nebo že se stane, co se státi má. Dotknout se lásky znamená mít jen prst na spoušti. To byl velmi silný vztah a oni zůstali celoživotní přátelé. Myslím si, že to je vždycky otázka inteligence, že lidi se můžou rozejít a chovají se k sobě jako přátelé. Jen pár dnů s tebou být, jen pár dnů.
dnešní vztahy jsou absolutně skvělé. Musím říct, že nám toho času na sebe moc nezbývá a myslím taky, že tím časem, těmi léty, tím větší ostych k tomu setkání, což je asi normální. Když se pak rozejdem, no tak ať, a když ne, tak se vrať a pro lásku mou ztrať jen pár dnů. Usnul nám spíš, zas nechal hračky rozházené. Během manželství s Vlastimilem Harapesem se Hana Zagorová také pokusila o adopci dítěte, které kvůli nemoci krve sama mít nemohla. Adopce byla ale zkušenost, na kterou nerada vzpomíná. Organizovala to totiž žena, která udělala na Hanu Zagorovou podraz a dítě si nakonec sama nechala. Zpěvačka se dále už o adopci nepokoušela. Já si myslím, že jak je moudrá a ví něco o životě, takže to přijmula tak, jak musela, protože vědělo se to, že děti mít nemůže, protože by to přímo hrozilo její život. A ten okamžik, kdy ženská zatouží po tom dítěti, tak to potom chtěla řešit adopcí, protože já jsem s tím dokonce i pomáhal a bylo to hrozně komplikovaný, protože u člověka, který je tak známý, jako byla Hanka, tak je to hrozně složitý. Dalším tématem, o kterém se v životě Hany Zagorové nemluví příliš často, je údajná rivalita s Helenou Vondráčkovou. Svého času se jejich fanoušci údajně dělili na dva nepřátelské tábory. Podle mě tady byl prostor pro obě dvě, jak pro Hanu Zagorovou, tak pro Helenu Vondráčkovou. Oni ostatně spolu natočili slavnou písničku Dvě žlutá kuřátka, kterou vysílali na Silvestra, což myslím byl nápad Hany Zagorové to takhle pojmout a snad to i sama textovala. Jestli nás někdo rozděloval, tak to byli ti fanoušci, kteří měli rádi jí a ti mý fanoušci, kteří měli rádi mě. Každý fandil někomu. Změnil nadsázku se to dá přirovnat určité řevnivosti fanoušků v Británii 60. let mezi fanoušky Rolling Stones a Beatles. Prostě kdo poslouchal Zagorovou, většinou moc nemusel Vondráčkovou a naopak. V unikátním dokumentu o Haně Zagorové teď otevřeme velmi citlivou kapitolu. Od svých 23 let trpí Hana Zagorová vážnou krevní poruchou, paroxysmální hemoglobinurií, tedy ne leukémií, jak se často mylně tvrdilo, při níž se rozpadá hemoglobin. Nemoc se nedá léčit. Hanka si přesto na svůj zdravotní stav nikdy nestěžovala. Vždy ji nesla statečně a pravidelné transfuze krve se staly součástí jejího běžného života. Smířila se i s tím, že kvůli nemoci nemůže mít děti. Připadám si jako novodobý upír, blednu, jsem smutná. Najednou dostanu krev a je mi báječně. Mám chuť vynalézat veliké věci, jsem šťastná a vitální, prohlásila Hanka Zagorová. Opona spadla únavou, potlesk a kytky v celofánu. Kdyby to šlo, tak je těm pánům dneska odevzdám. Já si myslím, že výhoda Hanky je ta, že jí lidi věřejí. A mají proč. Ona ví přesně, o čem zpívá. Hanka je velmi moudrý, lidský člověk, který byl nějakým způsobem poznamenaný hrozně moc let i v nemocí, což je veřejným tajemstvím, že měla nemocnou krvičku. Taková nemoc se projevuje tak, že jste vlastně upír, že se rozkládají červené krvinky, nebo nežijou tak dlouho, jak mají žít, protože už se narodí deformovaný, takže začnete být unavená a bledá a pak, když dostanete transfuze, tak je vám zase hej. Jenom se s tím musíte naučit žít. Ten její celý život byl takový, že ona se vlastně chovala jako hrdina. Ona nevěděla, kdy a kterého dne se může stát velký průšvih a přitom bavila lidi a smála se a vím, jak byla, když někomu třeba z kapely něco bylo, nebo když měl problém, jak pomáhala, jak byla lidská a jaká byla nádherný člověk. Já ale nejsem ikonou. Já myslím, že tu její nemoc, která Hanku postihla, tak to okolí to vnímat muselo. Ona o tom nemluvila, ale já jsem párkrát byla u ní na návštěvě, když měla přetransfuzí a to skutečně to byl unavený člověk. Když jsem ji viděla potom, když tu transfuzi dostala, tak zase to byl jiný člověk, byla nabitá energie, byla to zase ta Hanka, kterou lidi znali, kterou jsem znala já. Mám chuť
z posledních sil třeba došla na pódium, ale vyšla před oponu s úsměvem jako profík. Vůbec nikdo nic nepoznal, zašla zase do zákulisí a měli jsme co dělat, aby nám třeba neupadla. Jo. Byla absolutně vyčerpaná, vycucla jak citron. Když v průvanu publiko panou vnímám celá. Já si pamatuju, že dělali různý pokusy, že aby mi spala a něco všechno. Jezdila po celém světě a nikdo jí vlastně nedovedl pomoct. A my jsme se museli podřídit určitýmu cyklu, který měla mezi transfuzemi každý 9 neděl. Já od roku 2002 jsem se dostala do fáze, kdy na ní nemusím chodit. Takže jsem ve velký pohodě. Ať se mě suší. Protože ona sama se až zázračně uzdravila, její situace zdravotní se výrazně stabilizovala, tak se rozhodla před svým prosincovým koncertem v Lucerně, že podpoří dárce krve tím, že vlastně prvním dárcům krve v určitý den dá lístek na svůj koncert. Nevím vlastně, jestli byla silnější ta touha vlastně mít ten lístek na koncert, darovat krev, to je vlastně jedno, ale udělali dobrou věc a Hanka ji podpořila. V roce 1988, kdy tehdejší Československo i díky Hančině hitům ovládly Šmoulové, se Hanka rozhodla zvolnit. Mohla za to jednak únava, ale také žloutenka, která jí zkomplikovala zdravotní stav. Nakonec to za ní vyřešil komunistický režim. V roce 1989 podepsala petici několik vět, což vedlo k dočasnému zákazu činnosti těsně před pádem komunismu. Několik věd byla vlastně petice žádající propuštění politických vězňů. Objevila se na jaře roku 1989. Tehdy Hana Zagorová vystupovala na Dobežce s divadlem Sklep jako host. Po představení seděla v divadelním klubu a přišel za ní Ondřej Trojan, dnes filmový producent, a nabídl, jestli by nechtěla podepsat toto prohlášení několik věd. Já jsem si ji pořádně přečetla, no a pak jsem to podepsala, protože se mi zdálo, že tam není nic, co by, jak s oblibou říkám, co by slušný člověk podepsat nemohl. Ona tehdy byla ujišťovaná, jak mi vyprávěl Ondřej Trojan, že to bude zveřejněné, až pod touhletou peticí bude opravdu úctyhodná řádka podpisů. Nicméně mám pocit, že signatáři této petice si uvědomili, koho vlastně získali. 29. června roku 89 večer odvysílala Svobodná Evropa seznam jedněch z prvních signatářů petice několik věd a asi největší v uvozovkách štikou v Rybníce tam právě bylo Hančino jméno. Nastal veliký kolotoč v tom, že si mě pozval pan Miller na pobereček někam do nějaký vily, tak zkusil na mě, jestli bych neodvolala to, co jsem to, co jsem podepsala, tak to jsem řekla, že bych neodvolala. Karlovi Wagnerovi řekl, že když to neudělám, takže skončí i on jako orchester. A Karel Wagner byl báječný, protože řekl, víte, já vám musím říct, že s Hankou pracuji už tak dlouho, že by mě to bez ní vlastně vůbec nebavil. Pak jsem tomu dala ještě asi tečku, protože jsem řekla, že mě bolí ruka, kterou jsem měla zrovna v té době v sádře a že už vlastně musím domů. A bylo moc fajn, že nás vlastně odtamtud s Karlem Wagnerem vysypali a protože nás přivezlo nějaký auto, tak už nás neodvezlo zpátky, takže my jsme vůbec neměli jak se dostat domů, takže jsme měli záchvat smíchu a jsme si půjčovali někde na tramvaj. Okamžitě následoval zákaz činnosti. Pokud byly nějaké nasmlouvané televizní pořady, koncertní vystoupení, tak se začaly ozývat pořadatelé, začaly se ozývat produkce, že došlo ke změně programu, že byl nahrazena Hanka někým jiným. Odsuzujeme protispolečenské síly, které se snaží narušovat klid a pořádek a ohrožují úsilí, které věnujeme přestavbě. Nejvíce nás zaráží postoj některých umělců. Stručně řečeno, názory, které čteme v dopisech diváků, jsou jednoznačné. Měla roztočenou dlouhohrající desku, ta najednou byla zastavená. Přestal zvonit telefon, přestali se ozývat kamarádi, no a přemýšlela jsem o tom, čím se budu živit. Jako odstrašující případ jej jmenoval i generální tajemník UVKSČ Milouš Jakeš ve slavném projevu na Červeném Hrádku. Ty umělci, kteří to podepsali, žádnej z nás nebere takový platy, prostě jako berou oni.
pan Jakeš měl projev, kde o mě hovořil jako o hodné holce, která ale vydělává nějak hodně peněz. Takže to už byla spíš legrace proti tomu, že v té době už jsem měla absolutního zaracha. No tak řekněme, paní Zagorová, je to milá holka, všechno. No ale ona už 3 roky po sobě bere 600 tisíc každý rok. Ten výrok slavný Jakešův, ten už Haničce asi zůstane na pořád. Je to přece jenom hodná holka. To bylo to jediné, v čem ten Jakeš měl pravdu. V unikátním dokumentu o Haně Zagorové ještě uvidíte, jak se seznámila se svým druhým manželem Štefanem Margitou a proč kvůli němu přestala zpívat. Tehdy jsem si říkala, tak tenhle vztah nechci prošvihnout. Ten mi zatraceně stojí za to. Dozvíme se, že je zdatná textařka, která má na svém kontě text i pro Karla Gotta. V tom byla jedna z mála se českých zpěvaček, která si byla schopna napsat vlastní texty. A co vlastně znamená, když se řekne nedělej Zagorku? Dívejte se dál. V roce 1992 pod vlivem porevolučních změn skončila anketa Zlatý slavík ve své původní podobě a vyhlásily se výsledky za celou existenci této ankety. Celkovým vítězem se stal Karel Gott. Hana Zagorová skončila hned za ním, druhá. Tentýž rok také začíná žít s o 10 let mladším operním pěvcem Štefanem Margitou, kterého Hance předpověděla sama Helena Růžičková. To setkání nebylo ideální, protože já se pamatuju, že jsem měl premiéru ve Státní opeře a po premiéře mi představila naše známá Jana Pokorná. Já jsem říkal, že moc mě těší, já jsem Štefan Margita a Hanka na to řekla, mě to taky těší. A to bylo všechno, víc jsme vůbec si nepovídali. A Jana Pokorná vlastně tehdy mě řekla, že Štefane, Hanka bude dělat večírek u sebe a srdečně tě zve na ten večírek, to byly její narozky. Já jsem Hance tehdy daroval postelní povlečení a to vyvolalo docela pro všechny lidi tam tehdy šok. Co to je, jestli je to výzva, nebo proč jí to vůbec dávám, takovou věc. Proč jsem jí nekoupil čokoládu, kytku, parfém nebo cokoliv jiného. Já jsem na tom večírku ještě pak udělal jednu věc. Já jsem odlétával do švýcarského Bazileje, kde jsem se chystal na premiéru Donice té opery Nápoj lásky a já jsem pozval Hanku, co bylo takové pozvání, jestli vůbec přijme to pozvání nebo nepřijme. Ona opravdu tam přijela a to už pak frčelo. To už byla láska, která se jen tak běžně nenajde. Napřed se vztahu bránila, ale nakonec to zajiskřilo. Když jí Štefan Margita oznámil, že by se 6. června mohli vzít, byla ještě vdaná. Hned den po rozvodu se brali a týden na to měli ještě svatbu v kostele. V podstatě velmi krátké době mě Štefan požádal o ruku. Já jsem dostala záchvat smíchu, jemu to bylo líto a tak jsem mu jenom řekla, že jsi zaregistroval, že jsem vdaná. A on řekl, to je tvůj problém, čímž si mě opravdu získal. Já se statečně přiznám, že v té chvíli vás, když je člověk zamilovaný a má někoho strašně rád, v té chvíli ho to vůbec, ale vůbec nezajímá, co je asi běžný život. Hana Zagorová se rozhodla omezit vlastní umělecké aktivity a začala svého manžela doprovázet na jeho koncertních turné a divadelních angažmá po celém světě. Tehdy jsem si říkala, tak tenhle vztah nechci prošvihnout. Ten mi zatraceně stojí za to a vlastně jsem 5 let přestala zpívat. A opravdu potvrdilo se to, že mi to za to stojí dodnes. Pro jedinou kapku rosy mezi stébly dvěma. Štefan má nabitý diář 4 roky dopředu, takže přesně ví, kdy v tom New Yorku, nebo v tom Miláně, nebo v San Francisku má premiéru v roce 2013 v dubnu, 23. dubna. Takže já už to mám napsaný a vím, že tam kolem toho, aspoň 14 dnů předtím, 14 dnů poté, nebudu pracovat, protože budu s ním a chci se těšit z jeho úspěchu. Ona je taká, jako jsem já myslela.
Ako som ďaleko, už videli sme párkrát televízia, je dobrá, zlatá a je moja dcera. Máma aj s tátou si naprosto oblíbili okamžite a vycítili to, že to je presne človek, ktorý patrí ke mne. A oni presne vedeli, že to bude človek, s ktorým sa budem vzájemne doplňovať a budeme šťastní. Písničková tvorba Hany Zagorové byla už od počátku vždy alespoň mírně protnutá šanzonem, ke kterému postupem času stále více inklinovala. Viděla jsem život, zatím jenom z rychlíku. Její intimní zpěv v sobě má zvláštní vnitřní napětí, díky kterému jsme vtaženi do děje a nikdo nepochybuje, že Hana Zagorová ví, o čem zpívá. Podle kritiků se dokonce po skončení vítězné éry ve Zlatém slavíku stal její repertoár ještě kvalitnějším. Jedno z prvních alb, kde se Hana Zagorová pokusila o návrat k šanzonu, byla v roce 1988 deska Živá voda, na kterou přispěl 11 texty Michal Horáček. Znám tvůj těžký pláč, ode dne ke dní se v něm potloukáš. Když jsem začala zpívat v Ostravském rozhlase a televizi, tak dokonce pojmenovali ten žánr, který jsem zpívala, jako beatový šanzon. Tím, že vlastně celý život jsem chtěla dělat divadlo, tak mě hrozně těšilo brát každou písničku jako takové malé divadelní představení. Ona vlastně neměla největší dosah v této zemi, v tomto případě vedla Eva Pilarová. Nebyla tak dramatická umělkyně v uvozovkách jako Hana Hegerová, ale vždycky působila přesvědčivě a šla si takovou jakoby vlastní cestou, která někdy oscilovala mezi šanzonem a popovou písní. Mně právě bylo na té Hance blízký to, že ona vždycky věděla, o čem zpívá, že u některých těch zpěvaček sice to bylo technicky dokonalý, jo, člověk jako se zaposlouchal do melodie, ale vůbec nevnímal slova a u ní tohle to neexistuje, aby člověk nevnímal slovo. Já doufám, raději, že tím to nekončí. Vůbec její nejlepší písnička po mým soudu, teda, kterou ona kdy dělala, není ode mě, bohužel, ale udělal to Zdeněk Rytíř a jmenuje se to My z dobrých nadějí. Pod jejich příboji já tam někde mám My z dobrých nadějí, My z dobrých nadějí, My z dobrých nadějí. Tohle je to, co ona by měla dělat, takový intimní vyprávění s dobrým textem. Tý Hanky je to prostě tak, že si pustíš její písničku a nejenom je tam jenom něco tak něžného, jemného, tak osobního, že tě to vlastně absolutně jako dojímá. Mě Hanka dojímá svým projevem a vždycky se na ní ráda chodím koukat, ráda si ji poslechnu, protože je tam ta hloubka. Hana Zagorová byla vždy také velmi důkladná a náročná na obsah textů, které zpívala. Bylo to dáno nejspíš tím, že ona sama je literárně velmi zdatná. Dokonce napsala sbírku poezie s názvem Milostně, ze které několik básní recitoval herec Josef Vinklář. Láska je chůze po laně i povídání ve vaně. Je obžerství i půst. Láska je duše donaha a taky strach a odvaha, když slyšíš trávu růst. Tato kniha obsahuje ale i některé písňové texty, kterými je Hana Zagorová proslulá. Kromě několika desítek svých skladeb totiž otextovala i písně pro své kolegy. Já si myslím, že moc pilná textařka nejsem, protože vzhledem k tomu, že písniček jsem natočila kolem 800, tak svých textů k ním jsem napsala asi jenom 80. Já jsem napsala třeba Málo kdo ví, Černý páv, Hany, Žena za tvými zády, Adie, no je jich strašně moc, opravdu strašně moc. To začalo někdy na konci 60. let, kdy v roce 1969 potřebovala text k písničce Hany. Nějakým způsobem se ten text vlekl, takže se zavřela do pokoje a ten text si napsala sama. V tom byla jedna z mála českých zpěvaček, která si byla schopna napsat vlastní texty. Ona byla schopna napsat i pro jiné zpěváky.
vzpomeňme si, že krásně otextovala písničku nazvanou česky Bílá, což je Memory od Andrewa Webera pro Karla Gotta. Ale pro další lidi byla schopna si psát scénáře pro pořady jako Dluhy Hany Zagorové. Co stojíš, jen koukej si plátěnky v síni zon. Dluhy Hany Zagorové to byl pořad, za který televizi hrozně děkuju do dneška, protože jsem si mohla vymyslet, co jsem chtěla. Pak byl Vítek v hotelu Sen, pak jsem dělala Když nemůžu spát, Bylinářský horoskop, pak jsem panu Heřmánkovi napsala jeden recitál, Vlastíkovi Harapesovi dva dokonce televizní. No hrozně moc práce v tomto směru jsem udělala a vždycky mě moc těšila, musím říct. Února 2007 měl premiéru muzikál Jack Rozparovač. Díky němuž si Hana Zagorová mohla splnit svůj dávný sen dělat muzikálové divadlo. Dalším muzikálem, který následoval, byla Mona Lisa, kde se alternovala s Helenou Vondráčkovou. Přišly muzikály, pro mě pravda trochu pozdě, ale to nevadí. Já jsem ráda, že vůbec přišla. Hanka celou dobu tíhla k muzikálovému divadlu. Vlastně v době, kdy dokončila Jamu, tak tady žádné muzikálové divadlo nebylo. Nicméně teď v poslední době se objevila ve dvou muzikálech. První z nich byl muzikál Jack Rozparovač. Tam hraje vlastně vysloužilou starou prostitutku. Já ty oči znám. To, proč do toho muzikálu šla, byla vlastně hudba Vašopa Tajdla, která ji oslovila, a písnička Já ty oči znám, nebo Žádám Bože náš. Já v jeho sítích uvízla. Oslovilo ji i to, že vlastně v tom muzikálu se v jejím věku našla krásná charakterová role. To si myslím, že potom se naščítá tak, že Hanka řekne, jo, to by šlo. To ďábel zkouší od věku. Druhý muzikál potom, ve kterém vystupovala, byla Mona Lisa. Dnes já se omlouvám. Určitě je škoda, že si ty role nemohla užít už dřív. Ale prostě ta doba je taková, že ty muzikály se začaly hrát až teď a ona dostala tu příležitost u uvozovkách, protože mi to přijde legrační, co se týče Hanky, říkat, že dostala příležitost. Byl snědkem na mé přání. Tam na konci toho muzikálu byla taková píseň, kde ta máma, protože ona té dceři jako ublíží, se jí za všechno jako možný omlouvá. A je pravda, že se mi několikrát stalo, že jsem opravdu jako brečela, že mi tekly slzy, což ale nebylo moc dobrý, protože já jsem v následující scéně měla jako solovku a byla to poslední píseň toho muzikálu. Tak vždycky, když jsem viděla Hanku, tak jsem si říkala, ježišmarja, budu zase bulet. Haně Zagorové se povedla ještě jedna obdivuhodná věc. Její jméno bylo přeneseno do českého jazyka v podobě termínu Nedělej Zagorku. Jde o slangový výraz, který rozšířili převážně studenti a jenž vybízí k jakékoliv činnosti bez zbytečných výmluv. Kdyby se vrátil čas. Do knih o českém jazyku se dostalo Nedělej Zagorku a já se domnívám, že to právě proto, jak se mluvím, prostě, že to působí upejpavě, ale já si myslím, že nejsem upejpavá. A dětských snů šla bych bosá za štěstí. To, že jsem začal dělat s Hankou, to byl dar od Pána Boha. Já jsem mohl přece narazit na kteroukoliv zpěvačku nebo zpěváka, ale já jsem to takhle dostal na Stříbeným tácu a ta spolupráce s tou Hankou celý život byla, je a bude nádherná. Mě líbává, stejný sen by se mi zdá, já to vím. Myslím, že není nikdo jiný jako Hana Zagorová, že je opravdu ojedinělá. Její velkou předností je srdce a výpověď, kterou přenáší na publikum. A kamkoliv přijela, kde jsem jí domlouval vystoupení, tak měla nabité sály a od první písničky to publikum šlo s ní. Když někdo se zeptá na recept štěstí, to nemůžete říkat. Recept štěstí neexistuje. Existuje tolerance a Hanka vám dá najevo nejen tu svoji lásku, že vás má ráda, ale ona vám řekne v podstatě to, že vy jste člověk, s kterým dokáže žít celý život a ona pak opravdu vás nesklame. Blízky, obrys tváře, věčně blízký.
Já ji opravdu mám strašně ráda. Je to pracovitý člověk. Na to, jak je úspěšná, tak je strašně normální a má opravdu to, co třeba teď hodně lidem chybí a hodně se to používá, to slovo pokora, jo, tak ona tu pokoru má. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda by plála, člověk by šel zmál a hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska by čála za nocí. To je naprosto důležité.